Díky IROPu můžeme jako hasiči lépe pomoci při mimořádných situacích. Technika pořízená z IROPu samozřejmě zvyšuje svými benefity naši činnost a je to zejména snížení čekacích dob, využití odborných zkušeností a znalostí našich lékařů. Díky IROPu může podnik Sedmé nebe nabízet své výrobky po celé České republice a můžeme přitom zaměstnávat lidi znevýhodněné na trhu práce. Pro nás je přidaná hodnota dotačního programu IROP zejména v tom, že jsme schopni rekonstruovat mnohem větší síť krajských silnic. Díky poskytnutí dotace z programu IROP se nám povedlo vytvořit nový nemocniční informační systém, který je prospěšný pro práci zdravotníků a tím také pro naše pacienty. Díky IROPu jsme mohli vybudovat i tuto krásnou knihovnu společně s komunitním a spolkovým centrem. Můžeme rodičům, kteří žádají umístění dětí nižšího věku do školek, nabídnout lepší služby a jsme za to moc rádi.